Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Watch Dogs. Minule se skončí tím, jak jsme byli na té, jak to říct, oslavě. A jak tý naší sestře tam někdo vyhrožoval. Takže my se vezmeme nějakou káru. Tuhle tu třeba. Pojď sem, pojď hezky. No, to vidíš, jak to jde. Uhni. A já se rovnou teda kam máme jet sem. Tak. Jdem. Ticho. Může nebe volat policajty. Dobrý. Tak, to tak nějak rychlosti všechno projedeme. Jak už hodně lidí moc co znám, tak už to má i dohranou tuhle tu hru, jo, takže... já jsem chtěl, aby jsme se trošku někam dostali, takže teď natočíme, budu natáčet tak nějak Watch Dogs, protože chci aspoň, aby se mi otevřeli ty online kontrakty, aby jsme mohli taky dělat. A... uvidíme, jak moc dneska daleko dostaneme, sorry. Jejej, pardon. Uhni. Já tu byl první. Věřte mi. Ježiš, poté ty lidi, co neumí jezdit, to je strašný tohle, to jo. Semafor. Most, zvedneme most. Ale. A semafor. A to nebyl. Jak se vytřískají ty auta, to se mi líbí. To je smůla, co chlapci, že musíte čekat. Tak, vylezeme. Tak, profesionálně zaparkováno. Spustíme poplach. OK, kupte si pušku 416. Dobrý den. Hey, how's it going? 416, jo, takže to bude okay? Samopal. Tady. Koupíme, kolik máme peněz? Over the past few weeks, CTOS centers throughout Chicago have increased security due to several attacks from activist hacker group DedSec. When asked about security changes, Bloom spokeswoman Charlotte Gardner was decisive. Chicago's safety is paramount, so we've hired private security for every CTOS control center. These highly skilled peacekeepers have trained in the most dangerous regions of the world. In fact, Ms. Gardner, these peacekeepers you refer to are military mercenaries, many with criminal records. Come isn't that anytime. True? Indeed, they've served time in the military, but we should hardly reject our brave soldiers for proudly serving their country, should we? Our CTOS network is well protected, and that gives Chicago citizens the comfort they deserve. That was Bloom spokeswoman Charlotte Gardner discussing CTOS security. OK, tak jo. Tak máme teda nakoupeno. Nemám moc peněz, no bohužel, takže jako... Do... vyhlazování stran se mi moc jako extra nelíbí. Ne, hlavně nechci nikoho zajet, hlavně nikoho nezajet, to počkej. Takže teď máme teda nakoupeno. Ježíš, máme takový kus, jo, ty vidíte, kolik tady toho všeho máme, jo. Tyhle ty hře bude fakt co dělat, to o to strach nemám, mám, přijde mi to tady hezčí, ok. Semafor, jedeme všichni, můžeme jet, ale hele. Pra! Ale tak to bylo trošku nereálný, tady tohle co. Máte zelenou, můžete jet. Uhni. To mě baví tohle to dělat. Můžete jet, máte zelenou. Ráz. To je super tohle, to se mi fakt líbí. Sice nám to pěkně zničí auto, ale to nevadí. Wow. Aktivit na přístup do zákulisí. Já jsem, jo, jasný. Find out who's targeting my family. I want that voice behind the phone call. Okay, najděte strážného s přístupovým kódem. To bude ono?
Poslankyně práv gejů. OK. A teď se tam počkej, to už tam můžu dovnitř nebo jak? Jo, můžu. Zapojte do zákazané oblasti. Jaj. Co je tohle z toho? Vysokozvěžný vozík. Vybouchnout? Ne, čekej. Vylez na to, pojďme nahoru. Prosím, to je všechno v pořádku. Tak počkej, tak pojďme kamerově, to bude jednodušší, protože aspoň teda tak nějak víme. Budeš ty? Nalezná výbušná, má znalosti chemických zbraní. Já ho nechci ale zabít. A ty? Může přivolat posily. Já bych rád našel. A ty to máš, super, děkuji. Tak, to bychom měli, máme teda ten kód. Pomocí přístupového kódu se dostanete k serverům. Ty servery jsou tamhle, jo. Jo, takže teď jsem si vybral úplně blbou kameru. Čekej. Jo, tak teď se vrátím úplně. Tak. A nebo to mám, jako, mám udělat tak, že se tam mám sám jakoby dostat. Těch je tady jako docela hafecně, těch pánů. Ok, něco jsem hacknul. Plný náboje. Je, těch jsem si nevšim. Čekej, má skrytou kameru. A jim můžu hacknout, nebo? Přilákat. To bouchne, že jo, asi co? Jejej! OK, tak to nebylo moc dobrý. Závisí na sexu? OK. A já je mám zabíjet, nebo? A ušel si! Počkej. Já mám tu 416, že jo, jo. Tak se aspoň tady naučíme s ní střílet, koukám, že jo. No tak, klidně to. Kde je? Jo, tady. A to jsou ale policajti, nebo? Nebyli to policajti takhle náhodou? OK. Vylez hezky, pojď. Aha, headshot. Bezva. A nepotřebuju hide forever. Mně se úplně líbí, jak ve všech hrách ty chlapi říkají úplně to samý. To je hustý, ne, ty. Tak, se si myslím, že jakože se schovají za krabice, jo. Haha, no to víš, že jo. Tím bych si tak jistý nebyl, vylezeš? To víš, že vylezeš. Já vydrž. Podupí, koukám, ty chlapci teda. Ale já radši... Jasný, já do něj střelím. A přežiju. Umři. Jsem se jako, že nenabije, jo. Tak, máme klid. Aspoň, že tak. Pes, je dobrý. Co to je tohle? What? Ježiši, jo, aha, už to chápu. Je, my si budeme hrát na sol trošku, koukám, ty. OK. Takhle, že jo, jo. Ty, aspoň nějaký minihry, ty jo, fakt. Jaj. Rychle. Pěkně to, bezva. Tak, jsme teda v server roomu. Yeah.
Jo, on šmíruje. To je rošťák. To je zajímavý. Bože, to je sprostý tohle všechno. Ale zase mi líbí tohle z toho let. CTOS already? I'm looking at the network as we speak. You've got your access, and I've got mine. Profiler system's online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this. Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network. If I can see them, they can see me. All right, I gotta move. I mean, a lot of noise here. Give me time to track your caller. I'll be in touch. Ok, takže teď bychom měli jakoby teoreticky... měli mít... Počkej, to jsme ale jednou dělali, ne? Teď bychom měli mít teda přístup k těm online kontraktům, že jo, pokud to chápu správně. OK, takže my nastoupíme do auta a tím pádem by... To je nová mise? Jo, to je nová mise. Řidič Bezumbrada. Takže my bychom teda teď měli mít přístup k této části mapy, pokud chápu... Jo, připojeno, jo, to mi tam říkal taky někdo. Ode Mika, jo. A když jsem teď online kontrakty, tak teď už bych je měl mít, že jo, nebo... Budu online... Ne, tak ještě ne. Čekej. Jo, a tady to můžu? Jeden proti jednomu. Jo, to jsem viděl ve videu, jasný, mapa světa. Tak my jsme tady, a my jsme si mohli ale vyzkoušet něco, že jo? Digitální tripy. Jsme si mohli vyzkoušet něco takhle, nějakou... tu vedlejší misi. Mě to fakt zajímá, co to bude, tyjo. Počkej, to je tady, že jo? Takže vystoupíme. Řekneme. Jo, a počkej, my vlastně máme sem dovednosti, máme tři, já jsem si chtěl tam něco dokoupit, že jo? Já jsem si chtěl koupit tohle, je to ono? Jo, to jsem chtěl. Hackování bankomatu. Dobrý. Polní příručka D-seku, jo, to je nějaká...
Why are you pretending we're happy if we're not happy? That's not fair. Okay. Aplikace online kontraktu. Okay. Je mi to. Tak zkusíme se sválně teda vybrat něco. Děkuji. Tak. Aha, ono to je o ulici to, ono to je o ulici jinde, ne? Tady sakra. No nevadí, takže počkej, tam doběhneme. Je mi to. Tak. Co se do toho pleteš? Zboží mám orgány. Chtěj, abych natěžil víc. Natěžil, co tím myslíš? Co tím jako myslíš? Okej. Okay. Čekej, kde to je? Až tamhle, jo. Zločenské konvoje. Zabijte nebo omračte cíl v pohyblivém pohybující se konvoji. Můžete použít jakékoliv prostředky, ale dejte si pozor na spojenecké cíle. Příležitosti... Blablabla. Vyzkoušíme. Tak to zkusíme tohle. On to necháme až na potom. Že to je taky něco novýho. Co to tady děláš? Často nakoupuje stírací losy. To je super, no. Ale dáš mi to auto, viď? Určitě, že jo. Ohni, holka. Já si to asi budu muset úplně vypnout, tohle z toho. Huso, jedna. Aby mi to vůbec nezapínalo hudbu. Protože, jak jsem říkal, potom jsou s tím problémy s copyrightama a já to opravdu nechci, aby mi to tady nějak zlobilo. Protože pak člověk má strajky a takhle. Zatím nemám ani jeden, ale nechci ani jeden mít, takhle to řeknu, protože... Počkej, a co teda jako mám udělat? Abych to správně pochopil, no zbraně se zatím vytahovat nebudu, necháme to takhle, jak to je. They're dealing in human organs. I know how it works. Cut them open, harvest the organs, and let them die. I'm gonna enjoy taking these guys out. Oh yeah. Zněte ten věc, než se dostanu na místo určení. Aha. Wow, $640, pěkný. Tak, huso, jedna, bože můj, on to klouže. Jak je mám jako omráčit? To je ten konvoj, že jo? Omráčit F? Jo, dobrý. Tak. Pro nás lidi vás nepřátelé. What the hell? Tak to bylo rychlé toto. Chycen ve smyčce. What? Co to znamená chycen ve smyčce? Netuším. Já i tak to bylo trošku složitější toto. Říkám, já se do tohohle musím dostat do těhle... misí of těch vedlejších, protože fakt je pak hafecně a člověk to potom nezvládá. Tak. No, aspoň, že jsme se objevili tady. No jo, ale já pak nebudu, já nemám auto. Počkej, dejme auto. Buď ticho. Doufám, že jsem ho nezabil. Tak, a buď ticho. A vydrž já teda. No to je celkově nějaký takový pofiderní. Se mluvám, že to takhle dělám teda na kameru. Ta optimalizace v téhle hře je fakt špatná. Fakt je to špatný tohle. To je. Je to prostě fakt konverze z konzolí, fakt je to špatný. Jestli to nezachrání nějaký patch, tak já už fakt jinak nevím.
Otázka, jak to znamená je omráčit, jako? Jestli to znamená jako vystřílet všechno, nebo jak? Ojoj, sem? Stůj. What the hell? Měli být ten omráčený. Okej. Okay. Aha. Tak já jsem myslel, že je fakt jako můžu klasicky zabít. No, no to tak není. Sakryš. No nevadí. To půjde, to půjde. Říkám, zkusíme to ještě jednou. A teď já nemám... Bože. Takže počkej, my se teda vlezeme sem. Nějaký to auto. Shut up. Pusně ženská, se to auto nepotřebuješ, neumí řídit. Okej. Já hlavně nechci jako, aby to, aby mě ty lidi... Jaj, rychle pryč, rychle pryč, rychle, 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 odsaď. Dobrý. Tak a teď se můžeme vrhnout na ten konvoj teda. A máme jenom omráčit. To nasleduje vás policie, to je super, ty. A už musím. Tak, rychle pryč. A ještě dva dokonce, je jasný. Rada. Opouštíte oblast mise. No jo, ale já tady mám policajty, kašlu na to. Rada. Má! Ne, kašlu na to, prostě na tohle sto. Říkám, já se do tohle musím dostat, do těch kontraktů a nebudu to takhle dělat na videu. Takže já to tady asi pro dnešek ukončím a necháme si to na příště, protože já aspoň si to budu moct vyzkoušet mimo natáčení, jak to funguje všechno a potom bychom pokračovali samozřejmě příště v klasickém Watch Dogs. OK, takže jak jsem říkal, my se tady rozloučíme, velice vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit buď zde u Watch Dogs, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.